spadni, spadni! Nespadá! Spadni! Spadni! Kurva, škoda! Ty vole! Hej, jde všichni za sebou, vole! Prej, omile! Tak pozor, tohle bude... Tohle bude special ops! Tohle bude special ops, hoši! Hlavně nespadni znova, Veran! Ty pič. No a máme taky dnešní oslavenky, že jo? Která se nemění účastní z akce, že ne? Jo, Kubo, máš pěknou prdel. Jo, nice. A unesli jsme letadlo. Ty píče, jak už to je pěkně oklouzaný. Já mám taky. Takovou, že nejdeš na zimu. Já mám taky zimu. Na zádech, na bundě. A ti na kopec. Natko, pak mě to pošliš, já to dám na jubko, jo? Dobře jsme zlí, ty vole. Už tam mám takhle dva díly. Tak... Spadlo ti tělo. Tak jedem dál. Hej! Spadni. Počkej, ale teďka jde ten Beran. Honda se rozsvičuje. Ještě. Ej, ujděte Beran. Ujděte Beran, hoře. Já myslím, že jsem trošku v pruseru. Kurva. Jo. Ty vole. Och, no. Pozor! Jo, tyba! Haló? Ale znal kolena jako svině. A to tačíš to! Jo, to si píš. Tak ale rejet zase. Ty to zase zabije. Nebo spíš se zabije. Tak jedem dál, kluci. Co to rozsekalo? Labutí jezero! Ej, pojď! A hej, hej, zkusíme to, že já půjdu. Hej, Kubry, nech si pro bundu. Já půjdu. Já ty půjdu, půjdeš. Já jdu na záda. Jdu si jít na záda.